Ale všichni to nespadlo. Ruka ne, nebo... Kurva, co tam bude? Kurva, udarou mi odkopnou, do prde! Co tam klepeš potníkama, vole? No, hoši, to ještě ne. Ty vole, to je voca, s který jsme vole. To neumí odkopnout, vole. To je ta šerka. To držíte hubu, co? Kam jde vás, ty vole? Jsi je zavolal, ne? Mario, hospodu, kam jde? Jo, jo, tam jsou huba, tam jsou huba. Zadní píčule ti pohlídejte, ty vole. Dobrý. Uteče, ale v klidu. Klidu. No, no. Co se bojí, v klidu. Zmrkne do auta, vole. Hej, dobrý! Dlouhej, než je to pokry zase. No, jo, zase bylo. Nevadí, cukrem zpátky, cukrem! Hej! Vidli, pojď! Pojď, pojď, Vidli, kurz! Hej! Co to tady bylo? To je dobrý, jo? Tak jdem do prvního balónu, pojď! Tady nastavuje. To ani nezastavuje. Takový zákroku byl. Teď poleš chvilku a ty písky konec. No. Je klid? Volně, pane rozhodčí, jste obrázek.